zahrada týká, je to proto, že se tam nesmí dělat hluk, protože tam byli starší lidi. A tady je kompost. Tady jsou takový jako prostě, tam se může víc sednout, protože tam je jakoby stín. A tady je takový kolotoč jakoby. Tady máme skluzavku. Potom tady je houpačka, tady je cestička, tady jsou dveře. Tady máme záhonky a tady nám napadal déšť. A tady se nám zboural strom a sem jsme ještě dali takový klacíčky, aby to ohraničili. A potom jsme ještě na ty dvířka dělali takhle díru a ještě nám tady spadlo peří. A co znamená to peří v té zahradě? To peří v té zahradě znamená, my máme takový, jakoby takový velký ptáky a ty ptáci mají velký peří, tak jim to peří opadalo. Tak myslím, že do zahrady ticha nepůjdu, protože bych se bál, že tam napadne nějaký přirostlý hlavu. Ale to opravdu, to jsou takový, orle, jakoby vějíře. Hele, a ještě mi pověz, co pěstujete na těch záhonech? My pěstujeme